Dobrý den, vítejte u další videotury po Svitavsku. Tentokrát vyrážíme do Jarošova, tak pojďte s námi. Vítejte v Jarošově, malé obci na okraji Toulovcových Maštalí, kde dnes žije necelých 200 obyvatel, ale o zajímavá místa tu rozhodně není nouze. Jarošov je navíc skvělým výchozím bodem pro výlety do skalního světa Maštalí a patří k němu i osada Vranice, odkud se do přírody vyráží jedna radost. Přímo v obci stojí dřevěná zvonice ze začátku 19. století, jedna z nejstarších místních staveb. A v části zvané Závsí najdete i ukázky tradiční lidové architektury. Když dostanete hlad nebo chuť na něco dobrého, zastavit se můžete v hospodě přímo v budově obecního úřadu nebo v letním kiosku u hřiště. Jen kousek odtud se tyčí Toulovcova rozhledna na Jarošovském kopci. Měří 15 metrů, na vrchol vede 60 schodů a odměnou jsou výhledy nejen na okolní krajinu, ale za dobré viditelnosti i na Orlické hory, Krkonoše nebo Jeseníky. A právě kvůli těmhle výhledům stojí za to do Jarošova vyrazit.